Takže ahoj dámy a pánové, já vás vítám na kanále Jacob.cz u dnešního jednoho, prvního a posledního videa. Je to trošku opožděně, ale je to update CEM, což vyrábějí kluci ze Slovenska, kde bude naše druhá česká liga a další ostatní týmy. A je tady update, tak se jdeme podívat, co se do hry dostalo a co se do hry nedostalo. Na začátek bych chtěl určitě poděkovat Mikeymu, Falconovi a dalším klukům, který mají tento mod na starost. Odkazy na Mikeyho, na centrální stránky tohodle modu a další jiný ostatní sítě budou v popisku pod videem. Takže se můžete podívat, inspirovat. Ještě na začátek, tohle není veřejně dostupný, momentálně je to pro testery a prostě bohužel tato verze jakoby není dostupná. Proč ji mám já? Protože spolupracuju s klukama, takže proto ji mám já. Podívím se na to módu, aby vypadal tak, jak bude vypadat česká liga druhá, první. Mám k tomu taky kousek, co do toho můžu říct nebo tak, takže ještě jednou i takto děkuju klukům. A další věc, čeština zatím není, bude, nebojte, bude to do českého jazyka přeloženo, takže v další aktualizaci nějaký by to mělo být. A ještě jedna taková zajímavost, proč jsem se teď vrátil na tuhle hlavní stránku. Dámy a pánové, je to neuvěřitelný, ale nevím, kdy naposled se to někomu povedlo, ale kluci jsou tak dokonalí, že v FC 24 CEM módu, právě tady tom, budeme mít i český komentář. Ne jazyk. Jazyk tam bude. Ano, slyšeli jste dobře. Český dubbing neboli komentář. Doteď tu informaci střebávám, protože to nechápu. Víte, co to bude? Víte, co to bude znamenat, že budeme hrát českou ligu a tam bude ano, ano, jdeme dát gol třeba, nebo něco prostě takového, už tam nebude hey man, ok, let's go, nic takového, prostě je to za mě jeden z nejúspěšnějších týmů a celkově, kam se hrabou nějaký modeři, který jo, dobře, dělají si své ligy, turecký právě, třeba tady máme tam naší českou, jo, dobrý, fajn, ukrajinskou, ruskou, řeckou, chorvatskou, jsou to prostě kluby, za který ty kariéry já mám rozjetý všude. Jsem Čech, takže podporuju samozřejmě naší a tak dále a tak dále. Ale to určitě se shodneme všichni, že nehrajeme ve FIFA prostě jenom, nebo v FC 24, nebo ve FIFA jsme nikdy nehráli jenom za jeden jakoby klub, buď anglickou, nebo cokoliv nabízí a můžeme být rádi za ty módy, které prostě jsou a určitě hrajeme vždycky taky jiný. Ale to je všechno už teďkon pryč, protože jdeme se podívat, co nás tady čeká. Tak, začnu takhle, Belgická jasný, Čína jasný. Té, máme tady první českou ligu, kompletně udělanou, hranou, může se hrát v kariéře, i ve výkopu, i v tom. Je to zatím první, jak vidíte, nejde posunout, ale nebojte, bude i ta druhá. Tak, to je první naše česká liga, co je nová. Dále. Tady. Aha, máme tady. I. Tady tu. Takže. Maďarskou. Což je fajn. Dál. Tady to je normálně naše. Jo. Co tam ještě přibylo? Ještě tam něco přibylo, to vím. Slovenská, jasný.
taky zatím první, ale to vůbec nevadí. A slovinská, tady je Maribor a takovýhle prostě. Takže kdyby někdo potom se těšil, tak tady má představení, jo, a ukrajinská. Za což jsem moc rád, protože za ukrajinskou ligu bojuju už docela dlouho, i u nás v EEP. U nás v EEP tam byla, ale teď už není. Tak třeba se jí dočkáme, ale každopádně jako je tady. Takže kdyby někdo chtěl, tak si může zahrát. No a to už je všechno. Tak to je jenom tak jako na začátek, jaký jsou ty ligy. A my si dáme teda klasicky na ukázku jeden zápas. Dáme si domácí a to zkusím, jestli to... Teď jsem se přemáčkal, můžeme si dát třeba přátelák a dáme si přátelák a dáme si Zabaník, ať je trošku změna a jakoby třeba s Ferehvárem, jo. Přátelák a bude takovejhle, tady jsou i drezy, můžete vidět, že jsou jako docela promakaný, takže super a třeba takhle. Nebudu to dál zdržovat, jdem se na to vrhnout. Jo, prosím vás, ještě se omlouvám, že tam bude, že tam budou loga Fortuna ligy a myslím, že i ty... Výsledková tabulka, protože jak já hraju Fortuna Ligu teď, jak to zkouším, tak tam mám svoje právě loga. Takže za to se omlouvám, když to tam nebude. Jo, je to tam, takže Fortuna Liga, bohužel, omlouvám se, ale snad to vydržíte. A dáme si tady jeden zápas. Už to bylo na hraně. Jsem přesně čekal. Vidíme, jak bude Baníček bojovat. Dneska hraje se Spartou, tak uvidíme, jak se na to natěšili, na tento přátelák. Ale jenom jsem chtěl ukázat, že... Pojď! Super. Tyjo, on škoda. Jenom chci ukázat, že prostě česká liga už je hotová, funkční. Stříhej, hezky břevno, pojď, hlava. Škoda. Ještě. Yes, je tam. Ole, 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 ole. Tak jo, Baník 1-0. Přáteláku po sérii akcí. Tohle se podívám, protože to bylo fakt jako zajímavý. Hezky. No. Dobrý. Jdeme 1-0. A určitě, jak jsem sliboval, tak každou novinku, která bude, tak vždycky natočím. Teď je to s trošku zpoždění. Asi o jeden den. Díky tomu, že jsem byl v práci, tak pozor, Ferehvár taky umí zahrozit. Jinak budou na Slovensku, jo, ve slovenské lize myslím, že už jsou komplet udělaný gólový hymny. Gólový hymny a tak, takže tam už máte při vstřelení gólu a myslím, že někde jsou i na nástupu hymny, takže penalta, ne. Aha, takže tam v Nike Lize už mají právě udělaný toto.
Každopádně tady bude i právě první a druhá. Myslím, že jo, tady ta bude první, druhá, ta maďarská. A naše bude první a druhá. Vždycky tam do toho vletěl. Ale prd z toho. Tak to bude náručí brankáře, super. No, no, proč to vrátil? Škoda. Mohli jsme jít dopředu, ale budíš. Pojď tam někdo. Jinak kdybyste chtěli video ještě tady právě v CM, můžeme dát tu slovenskou nějakou, abyste viděli ty gólové songy. Není problém, stačí napsat. Je psat komentář a dáme si i slovenskou, no. Nebo nějaký jiný zápas tady, třeba z český ligy, cokoliv. Jestli máte zájem, napište a já něco vymyslím. Každopádně teďkom budou hokej ještě. Juj, škoda. Budou hokeje a uvidíme, co dál, no. Pak bude mistrovství světa ve fotbale, to už jsem taky avizoval, takže to budou další videa Česko a Slovensko. Jo, ještě k tomu, bude i mockup tady samozřejmě a dokonce už jsou vyrobeny i trofeje. Originální, jaký mají být. Takže s tím si kluci taky dali práci. A vypadají fakt pěkně. Jsou na mém Discordu. Jestli nemáte Discord můj, tak určitě v popisku videa. A tam jsou fotky, jak vypadají ty trofeje. Se určitě můžete podívat. Tady dobrá přihrávka, škoda. To neprošlo, ale... Pojď! Hezky! Brankář teda teďkom vytáhl věci. To nebylo ani možný. To je moc, ještě mě tam drží. Škoda. Dáme jenom povočas, ať to video není dlouhý, já jsem chtěl jenom vám to ukázat. A potom zase uděláme další video, to máš za to. Ještě to máš za to. Tak to jo. 2 minutky nastavený, myslím, že to bude akorát. Škoda. Tak jo, dámy a pánové, máme to za sebou. Video, pokud se líbilo, tak nezapomeňte hodit like, komentář a odběr. Samozřejmě, ať vám neuniknou žádný další novinky a sledujte mě taky na Discordu. V popisku pod videem bude. Tak jo, mějte se fanfárově a zatím čau.